takže zapomněl jsem natočit začátek videa, takže to natáčím takhle zpětně, když to tady edituju. Chci vám tady představit ještě, abyste vůbec chápali kontext. Tohle je můj kamarád, kterým tady podnikáme všechno, jako Gidis. Dobrý, češ. Pozvali nás nějaký random holky, tady jsou 3 hostely, já bydlím v jednom z nich, jsou to jakoby sesterský hostely v celém Honolulu. Je to na té části Waikiki, mají obrovskou WhatsAppovou skupinu, kam napsala jedna holka, že má auto a že se pojede na ten North Shore. A my jsme tam napsali s Gidisem, že pojedeme. No, takže neznali jsme vůbec nic. Random jsme nastoupili k němu do auta a jeli jsme prostě s neznámýma lidma. O North Shore se říká, že to je nejhezčí místo na Havaji. Jsou tam obrovský vlny, nádherný pláže. Je to vlastně to místo, kam kdykoliv kdo přijede na Havaji, tak jede tam přes celý to. Musíte si najmout auto, půjčit auto, nebo můžete jet busem, ale busem to trvá 3 hodiny přes celý ostrov, takže to je na hovno. Akorát je to za $3, což je super. V Česku by to stálo ranec. Tady sedíme v autě. Tohle je naše grupa na dnešní výlet. Say hi. Ještě jsem tady skočil pro equipment, beru tady fotbalový míč, snorkelovací to, je to tady všechno zadarmo, je to tady od hostelu a vyrážíme na výlet. A ještě jsem zapomněl jsem natočit video, když jsme přijeli na tu první pláž, s tím, že tam to bylo zavřený, tam byla zavřená část, protože tam bylo velký vlny. Tentokrát tam nebylo ani tolik velký, říkali ty lidi, co už tam byli předtím. Byla tam zavřená ta hlavní část, jakoby ta nejhezčí s kamenama. Já jsem bohužel nenatočil to, ta hlavní naše aktivita byla ta, že jsme tam přijeli a začali jsme skákat do vln. Byly to třeba 3metrový vlny, no možná víc, já nevím, prostě to bylo to strašně vysoký. A jednou se mi stalo to, že jsem do ní skočil a jak jsem do ní skočil, tak ta vlna jakoby přes mě přepadla. Já jsem se takhle 30 vteřin jsem se točil, už jsem se zase utopím. Takže jsem se tam točil pod vodu. Teď jsem vyšel z té vody, vidno, že jsem se nahatej. No na pláži mezi všem, teď jsem okamžitě sprinta hodil do vody, jelikož ta zase vlna šla zpátky, tak ty plavky tam ležely uprostřed toho písku, tak jsem se nasadil okamžitě. Ty plavky byly úplně plný písku, prostě prosypaný pískem. Potom, co jsem přijel domů, tak já ještě ten písek mám pořád ve vlasech a nemohl jsem ho dostat prostě ze sebe z těla. Právě jdeme na plantáže, všichni se jdeme dát ananas, je tady hodně lidí, ale nás nikdo neodrazí, ukážu vám, jak to všechno je. Tady právě jdeme do toho storu dol. Tady vydávají ty pineapple a vás to skýs na nějakou plantáž. Takhle to vypadá v tom stánku, tam v tom stánku, který tady, tak jdeme koupit nějaký vláček, kde se tady projet. Na boulu měli, na té mešince měli zavřeno, takže teď si tady jdeme jenom projít ten park, který vypadá takhle. Oh, what's up? No, tak mi zdrhla. Zkoušíme oříšky, tyhle oříšky. Aloha, aloha. Je to také tady a tady to místě. Právě jsme přijeli, vypadá to tady úplně stejně, jako v Outer Banks, jsou tady největší vlny, je tady krásná tráva, je tady úplně všechno, teď tady dáme prostřih, tam tady trošku menší, tady lepší, jak to tady vypadá, je to bomba, jdeme si tady sednout a počilovat. Chtěl jsem se tady projít, je to tady naprosto nádherný, je to prostě Havaj. Je to Havaj, takže krásný vlny za mnou, krásný park. Je to fakt bomba. Těším se, až půjdu surfovat, ještě jsem nebyl teda. Jenom ten blbej park a vypadá to jak z filmu, vypadá to jak z debilního filmu. Jel jsem dneska s random lidma, úplně na random výlet, s random na který jsem v životě neviděl až na Gidise, to je můj kámoš, ale jinak jsem tady jel s random lidma, který jsem v životě neviděl, poznali jsme se až tady. A jsme kamarádi a prostě jezdíme si tady po Havaji, po ostrově, po části North Shore. North Shore je vlastně
část, kde jsou ty nejlepší pláže, nejlepší příroda vlastně, když počítám teda ostrov Oahu, protože tady jsou 3 ostrovy a já jsem na Oahu, pak je tady Maui. Všichni tady mi říkali, že Maui je lepší na přírodu, že to je mnohem krásnější, ale že zase tam není město a není tam tolik lidí, takže tam jsi vlastně jakoby trochu odsamocený, ale taky jsou tam hostely, ale prej ne tak sociálně jako tady. Tady se s tebou fakt každý baví a každý s tebou vibí a každý si nikdo tady nic neřeší. Právě jsme dorazili, za mnou je náš hostel a výlet super. Jeli jsme autem, říkali jsme si asi nejdivější storky, co se nám staly. Bylo to fakt super, byl to vibe, písničky, znáte to, prostě krásná příroda, všechno tohle. Teď jsme dojeli, jdeme se převlíknout, jdeme se vykoupat a jdeme někam ven. S těma lidma jsme se dohodli, že někam půjdeme a do skupiny někdo napsal, že je v dalším hostelu Kalba, takže asi půjdeme na tu Kalbu, potkáme tam mnoho dalších lidí. Že jsme měli super akci, šli jsme na skiddy dipping, což znamená, že se jdete koupat nahatý do moře. Právě tady stojíme před 7-Eleven. Koupil jsem si tady pitíčko a jdeme na party. Zase do skupiny někdo napsal, že tady beach party, takže jdeme na nějakou beach party, všechno to uvidíte. Právě jsme přijeli, musím se vykoupat, mám nohy od písku jako svině. Teď už teda moc ne, ale měl jsem jako svině od písku, teď už ne, teď se jdem vykoupat a vrazíme. Děláme beat na naši písničku, bude se to jmenovat Chase and Chase and I don't want no bitch. Call a paper chase, cause I'm on a paper route. Still the same, yeah, no money, no doubt. Clout, yeah, I'm out. In and out, yeah, I'm out. Ready? We've got plugins, and we can. Právě razíme na party do Seasideu. Subscribe, TikTok. Chase tady kouří trávu a jdeme pařit. Jestli tam nikdo nebude, tak jdeme spát, protože jsme unavení jako svině po dnešním dní, ale bylo to super. Právě tady jedu na Paper Chaseově Segway. Potkali jsme tady týpka, potkali jsme tady kluky. Tady čekáme, tady máme ještě písek ve lesech. Čekáme tady na jídlo, Chase si tady dává jídlo a čekáme, jdeme se nažrat a jdeme do Seasideu, který je hnedka tady za rohem. Protože si koupili jídlo, Giris tady pojede na Segwayi, Chase si koupil Acai bowl. Do you like it? Tohle je Chase Segway, on je pán Segwayi, takže to vlastně, on je majitel Segwayi. Právě jsme tady potkali chlápka, který tady dělá first impression na TikToku, takže tady má ring light a Chase tam chce jít vydat. Oni to budou poslat na TikTok a na YouTube a mu to ukáže, jaký lidi mají první dojem z něho. Tady vidíte Paper Chase, tady ten chlápek tady dělá rozhovor. Are you bored? Or you just want to go to Boohoo? Bro, show them Boohoo. This is the actual party, bro. Giris je totálně zoufalý, že chce jít do Boohoo. Je tady hodně lidí, akorát tam nemůžeme jít. I'm Rick, by the way. So, Paper Chase, what do you think about your first impression now? Is there anything that you want to change? Are you really happy with it? Strong, confident. I think that I'm vulnerable and open-minded and ready for new opportunities. I feel very blessed to be here and I have a lot of gratitude that I carry on. Takhle tady vypadá, prostě jen odpovídá na otázky a to je všechno, co tady dělá. Přišli jsme ze Seasideu, nikdo tam nebyl. Udělali jsme ten dotazník, to jste viděli. A teď tady sedíme s klukama a chillujeme. Já půjdu spát, protože jsem strašně unavený po dnešku, po výletě na North Shore. Tady končí můj den. Jsme tady s Dímou a chvilku jdeme spát a zítra stáváme se brzo. Je 1:17. Vstávám asi v 7, zase jdeme na nějakou rutinu. Chase ve svém pokoji, Giris taky. Jsem fakt unavený, až možná něco udělat rychle, takže dobrou. Labadiana, keep us young.